či ne? Máme. Pomaly. Ale môžete nám podržať a sa odsúďte s nami. Môže. Ferku, ty choď prestámať, bo ťa vidno. Buď tak dobrý. A tak schôza potom. Zdaj, či budeme na Facebooku. Na co přišel, chlapi? To sa nehovorí, to až na konci. Dobrá. Na guličku. Já jsem to z vás vytáhnul tady v té euforii a vidím, že to neprošlo. Ne, to není až taková euforia. Byla jste trénovali. Trénovali. Dobré, chlapi. Jaký ten čas? Chtěl jsem se zeptat, na co přišel, kapr? Na guličku. A volíte stejnou taktiku, nebo jste změnili? Ne. Ostali jsme od začátku. Od začátku dáváme jeden typ bulky a zo začátku jsme kombinovali, potom jsme to vynechali a už ideme len v tom jednom. Používáte potápivou nebo nadlehčenou? Dáváte bulky? To ti pomůže na konci. Dobře. Tak jo, tak koukám, že potřebujete zavíst, tak já vám gratuluju kůlovku a přeji, ať se daří. Děkujeme.